Kriste, pane Tomi. Když se mi to doznává, tak přestřel se v kostele. A to ještě nejsme u nejhoršího. Víte, že bych vás klidně mohl sebrat a strčit do lochu, kde prožijete i důchod? Možná. Pokud vám to soud uvěří. A nedozvíte se, jak to bylo s modelem. Omlouvám se za zdržení, pánové. Zrovna mi začala šichta. Co si dáte? Dvakrát obědové menu. A další kafe. Nebo víte co? Přineste nám celou konvici. Tak fajn, došli jsme už docela daleko. A co se rozpoutalo po tom kostele? To je právě zvláštní. Vlastně se nestalo vůbec nic. Vždycky jsem měl za to, že Salieri někoho uplatil, protože se to neobjevilo ani v novinách. Jenže jsme museli na pár měsíců zmizet. Policajti nám chodili do baru, jen aby nám ukázali, že jsme pod dohledem. A Frank zjistil, že Morello pomáhá Gilotimu se znovu zvolením, jen aby mohl jít po Donovi. Získali jsme nějaký Morellovy účetní knihy. Ve 33. se mu vedlo skvěle. Ten Schmidt věděl, že krvácíme dřív než my. Drželi jsme se při zdi a on nám zatím postupně přebíral kšefty. Nejdřív nenápadně. Tu a tam zmizelo pár autáků. Nejlepší člověk si dal na kuráž a sjel z mostu. Jeden z pravidelných zákazníků zavřel krám a zmizel na venkov. A to vám nic nedošlo? Mně ne. Paulí možná něco tušil. Ale i s policajtama za zadkem a čím dál drzejším Morellem jsme pořád vydělávali slušný prachy. A když chtěl být Don hlavně nenápadnej, tak jsme krom chlastu a nějaký zábavy neměli co dělat. A kdykoliv jsem zašel do Salieriho baru, byla tam Sára. Takže to byl dobrý rok. Dokud Frank... Coletti, Donův konsiliéry? Jo, přesně ten. Postavil mě do latě. Vlastně nás všechny. Ve městě se o vás začalo moc mluvit. Jo, včera jsme se trochu porvali, ale o nic nešlo. Hospodské rvačky mě nezajímají. Jak to vypadá, když přijdeš do klubu a všem kupuješ pití? Vždyť ty prachy musíme nějak utratit. Tak je prosázej na dráze. Nebo vyveď holku za kulturou, nebo je investuj. To se mám stát nějakým žralokem z Wall Streetu? Nebuď drzý, Tome. Snažím se ti vysvětlit, jak se věci mají a jak se nenechat semlít. Měl jsi někdy psa? Jasně. Malýho podvraťáka. Když mi bylo 9, předtím, než jsem přišel ze Sicílie, měl jsem nádhernou fenu sicilského chrta. Měla úžasnou srst. Rychlejší fenu bys nenašel. Tak jsem potkal Dona. Začali jsme spolu dělat závody. A sázeli jsme na ní drobáky a patrony. Nenašel se pes, který by jí předběhl. Nikdy neprohrávala. Až jednoho dne ano. Přišli jsme jen o kapesní nůž, ale Dona jsem nikdy neviděl tak vytočeného. Dostihlo jí stáří? Ne. Zabřezla. Začala hárat, utekla ze dvora a vystřídal se na ní každý pes ve městě. Jsi jako ona, Tome. Kdykoliv máváš penězí v baru, jsi jako ta hárající čuba a všichni okolo s tebou chtějí vymrdat. A jakmile vymrdají, jsi nám k ničemu. Rozumíme si. Vyjádřil ses jasně. Výborně. Musíš myslet na svou kariéru. Hele, Pauli už je sice na vrcholu, ale nařízení nemá vůbec žádný buňky. Sam je loajální, ale nemá žádnou vizi. Ale ty, Tome, ty bys mohl tohle město jednou řídit. To mě těší, Franku. A co se stalo s tou Fenkou? Do ní chtěl utopit. Zlomil se mu nos. Tady si vystoupím. Pozdravuj ode mě Sáru.
Tenkrát měl všechno na starosti Frank. Plány, rozkazy, prachy. Volal kdykoliv, ve dne i v noci. Tommy. Frank říkal, že na něj máš počkat vzadu v garáži. Asi pro tebe má kšeft. Díky, Luigi. Sára vaří, tak ti něco přinese. Tom dešti? To je tak hodná holka. Uvidíme se zítra, Luigi. Pamatuješ nějakou podobnou noc? Jasně. Když byl šéf ještě u Peponeho, povolali nás jednou klid. Díky, že jsi počkal. Museli jsme s Donem projít čísla za poslední měsíc. Jasně. Tak o co jde? Chci, abys Samovi a Pauli mu pomohl s dnešní dodávkou zboží. Dobrý zboží? Přímo z Kanady. Kde mě potřebuješ? Sam čeká na naše přátele na farmě severně od města. Pauli dohlídne na přesun nákladňáku se zbožím, ale chci, aby si jel s ním. Další oči se budou hodit, aby šlo všechno hladce. Tak fajn. U Ralfa si vem auto a vyzvedni Pauliho ve skladišti. Kdyby nastaly potíže, má sebou bouchačku. Jasně, Franku, bez problému. Dobrá. Hlavně to doveste v jednom kuse, Tome. Don už si jednu bednu rezervoval. Tahle kára je tvoje, jestli chceš, Tome. Díky, Ralfe.
Haló? Ano, potřebujeme pomoc hned teď. Dostupným vozidlům kolem North Parku, hlášená nehoda. Poběž, Tome! Hele, kurva, dávej pozor! Zrovna jsem uschnul. Promiň. Znáš to tam? Jo, na té farmě už jsme párkrát něco přemírali. Neboj, kromě kravinců a kořalky tam nic není. Tentokrát to bude snadný jak facka. Kluci naloží auťáky a hned se zase vrátíme. Tak ať je to rychlý. Ještě pak něco mám. Aha, takže jdeš za Sárou. Noční šichta u Luigiho dcerunky. Ty seš teda kajour. Jeden den holce zachráníš panenství, aby si ho druhý den sebral. Nech toho, Pauli. Ale no tak. Dělám si srandu. Je to hodná holka. Usadíš se a ona už si tě srovná. To na mě čeká doma gauč. Ale zajímalo by mě, co by nám mohla říct o Fotříkovi. Luigi býval ve svý době chladnokrevnej zabiják. O tom nevím. Víš, že v baru pomáhala už jako malá holka? Vsadím se, že toho spoustu viděla. Nejspíš o našem biznise ví víc než my. Ví toho dost na to, aby se mě na nic neptala. To je dobře. Nechce, aby ze sebe dělal vola. Bože, už za tohle by si měl vzít. Do hajzlu. Tady měl čekat sám, ale není tu. Něco tu smrdí. Se z toho hned neposer, Tome. Nejspíš se schoval před deštěm. Nebo někde chlastá kořelku. To by ho probralo. Nikde nikdo. Tak fajn. Jdeme ho najít. Jestli je ten hajzl jenom někde nalitej a já si zprasím novej oblek, tak ho vážně zabiju. Tady, pro jistotu, kdyby měl Frank pravdu. Já skočím pro kluky a vyzbrojím je. Ty zatím zjistí, co se děje. Za chvíli jsme tady. Dneska tady někdo čekal. Tohle se mi nelíbí. Jaký prdele si se schoval? Čau, kámo.
Pánebože. Odhoď ten kvér. Ty první. Na tohle nemáme čas. Promiň, kámo. Hold to bude tím horším způsobem. Tak fajn. Honem sem! Mám ho v koutě! Tohle městě není pro hňupy. Tady! Se mi vůbec nelíbí. Hej! To jsem já! Pauli! Kde seš tak dlouho? Hledal jsem sama. Ty jsi ho našel? Zatím ne, jen tady toho. Kanaďani. Sadím se, že v ostatní rejou držkou v zemi taky. A do prdele. To jsou policajti, Tome. Jak jsem to měl vědět? Odznak mi neukázali. Neřekli ani slovo. Určitě si je cáluje Morello. To je ale hajzl. Nemůže nám nechat jedinej kšeft. Zapomeň na to, Tome. Musíme najít sam a vypadnout odsud. Tohle jsou sakra ostrý hoši. Nejspíš cajti z pohraniční stráže. To háje. Vyzbrojení jsou slušně. Většina cajtů z rozhevany je proti nich v prd. Všichni s chulkou v zátylku. Museli si je seřadit. Bastardi. Pohraničníci dělají pro Morella špinavou práci. Tamhle
Nemůžu! Mami! Mami! Vy tady zůstaňte a hlídejte nám záda. Sejměte každýho, kdo se přiblíží na 100 metrů. Kromě nás. Dobrý, jen vydrž. Doběhnu pro auták a hodíme tě k doktorovi. Hlavně klid, Samé, to zvládneš. Tome, zůstaň tu s ním. Hned jsem zpátky, bude to vteřina. Do prdele. To bude dobré, Samé. Přežili jsme horší věci. Jo, to rozhodně. Odkud se všichni berou? Antonie! Sakra, to je krve. Sakra, máme tu fízly!
Tony a Donnie taky? Jo. To je kurva masakr. Co sám? Je na tom furt stejně. Dojdu pro něj. Ty zatím hlídej. Tak pojď, kámo. Pojedeme domů. Potřebuju doktora Pauli. Nekecej, Same. Hlavně mi tu nebreč. Držte. Dobrý, dobrý. Však si dáme zase dokupy, bude to dobrý. Jasně. Pauli, máme společnost. Tak jo, naskoč. Jsem s tebou, Same. Někde tam vzadu. Bude Thompson a nějaká munice. Až budou za náma, Tome, pošli je do prdele. Hlavně je nenech předjet. Tome!
přední sklo! Usmaž ho! Odmal ho, Tome! Naudy, musíme je setřást! Jo, zvládli jsme to! Tak jsme tady, Tome. Vytáhni sama ven, já jdu vzbudit doktora. Same. Same. Zvládli jsme to. Už jsme u doktora. Tak to už máš u mě po třetí. Pauli, co tu děláte takhle v noci? Dobrý večer, mrzí mě, že vás budím, ale měli jsme malou nehodu. Máme tu zraněnýho. Tak ho vemte dovnitř. Dobře, díky. Tak fajn, já zůstanu se samým. Odvez ten nákladňák a pak to zavu. Počkám. Tome, teď už je to na doktorovi. Nemá cenu, aby jsme se do toho srali oba. Jen běž, Tome. Budu v pohodě. Jo. Tak fajn. Tome? Dneska jsi byl dobrý. Bye.
Jdeš pozdě. Večeře je studená. Rád se. Vezmi si mě. Dobře. Zdravím, šéfe. Přišel jsem hned, jak to šlo. Posaď se, Tome. Máme tu špicla. Ne. Koho? Celou noc jsem nespal, jak jsem se na to snažil přijít. Říkal jsem si, že by to mohl být někdo, komu neplatíme slušný podíl. Člověk bez peněz, co by chtěl od Morela na nový oblek. Frank byl pryč, tak jsem zašel do trezoru pro účetní knihy, abych se podíval, kdo vydělává hodně a kdo málo. A co jste zjistil? Ty knihy jsou pryč, Tom. Frank. Znám ho přes 50 let. Všechno, co mám, jsem získal s ním. A v těch knihách je zapsaný každý vydělaný dolar i každý zaplacený cent. Jestli je Frank předá federálům, je konec. Jestli má Frank v tomhle městě k někomu úctu, jste to vy. Musí to být nějaký nedorozumění. Volám mu už od rán. Byl jsem u něj doma. Je pryč. Jeho žena i dítě. Ale proč? To nevím. Jistě měl své důvody. Možná pořád žere ta čupka. Ta, co jste chtěl utopit. Jo. Ta, co jsem pak zastřelil, když mi to nedovolil. Byl jsem pitomec, Tome. Ale záž nezáž, ty knihy musíme dostat zpět. Zmáčkni všechny naše donašeče. Zjistit, co kdo ví. Když najdeš Franka, najdeš i ty knihy. A když je nebude mít u sebe, dostane z něj, kde je najít. Potom udělej, co musí.
Vincenzo na tebe čeká s čistým vozem. Tohle je blbej den, Tome. Tohle musíme držet pod pokličkou, Tome. Začni u Biffa, ale nic mu neříkej. Dám ti novou čistou káru. A takovou malou specialitku, jestli chceš. Až Frank uvidí Luparu, bude vědět. Staré způsoby fungujou. Tome, tak o co jde? Slyšel jsi teď něco zajímavého? Co by mohlo zajímat i Dona? To záleží. Nakolik bys jsi to cenil? 20 babek. Co takhle 40? Tak to vyklop. Ve městě je FBI, mají tu nějaký kšefty s Morelem, ale o co jde, nevím. Kde jsi to slyšel? Malej Tony vožral u černý kočky nějakýho chlapa a odvezl ho domů. Vytáhnul z něj spoustu věcí. Zajdi za ním. Tak fajn. Díky. Bylo mi potěšením, Tome. Všechno v pořádku, Tome? Ne, to není. Co je s tím chlapem od federálu, co si ho vez domů? Přišel na drink, skončil u 10. Hledal lidi na hlídání nějakýho úkrytu. Kde? V Oak Hill, na rohu Pine. Dal mi 10 babek, abych ho tam odvezl a držel hubu. Vypadlo z něj, že radní Giloty vyjednal nějakou dohodu mezi Morelem a FBI. Chystali se tam na někoho zakleknout. Proč nám to kurva neřek? Ale řekl, Tome.
Hned jsem s tím šel za Frankem. On to Donovi neřekl? Neřek. Tome, co se děje? Jsem ráda, že jsem sama. Fakt ráda. Vůbec mi nechybí. Aspoň většinou. The game's best current hitter and pitcher, respectively. I refer, of course, to Foghorn Seidel, a man mountain with a shock of red hair, and Lancer star Bunny Smith. Speaking of Smith, he is jogging, I suppose you'd say, between his teammates, issuing last-minute orders. They seem responsive to whatever he's saying. He commands. Tady to bude. Doveď mě k těm účetním knihám, Franku. And we return now to coverage what could be the final play of this game and the series between the Lost Heaven Lancers and the Empire Bay Cannons. A quick reminder that this final inning is being brought to you by Swift Cola. When you need a lift, reach for a Swift. It's not only a taste sensation, it's guaranteed to increase focus, drive, and mental clarity. Pick up a bottle of Swift Cola today. And as we are coming to a close, let me thank today's other sponsors, Big Break Cigarettes and Lost Heaven Courier. Both of these teams could be said to be entering golden eras. Each team has a star player at the core with promising youngsters set around them. I refer, of course, to Smith and Sack. Well, such golden periods. The Lancers, it's fair to say, have not. I can see Lancers manager Frankie Hodge prowling in front of the dugout, gesticulating. He seems animated, to say the least. Looks like he's putting one of the officials in his place, or something or other. With the noise of the crowd, it is quite hard to say for sure. Whatever's going on down there, you can feel the sense of occasion, and you just know that whatever happens, the crowd will be the first to tell you what has happened. The Lancers are now within minutes of snatching the gold series, which at one stage had appeared doomed, but they equally teeter on the edge of defeat. It all comes down to the final play. Nobody is warming up in the bullpen. Nobody down there is considering the possibility of extra innings. Bunny Smith then, standing on the mound, a look of steel.
Snad tě nevezou na letiště, Franku. Guarantee. The mission Pane Bože, oni ho chtějí podlifrovat letadlem. Kurva drát. Tohle je blbý. By tady bejt. Co to dělá? Přede mnou se nemůžeš schovat. Mám tady problém. Je to tady čistý. Je to nějakej gen. Všichni máme nejspíš stejný cíl. Ale zjednání s těmahle lidma nejsem nadšený. Nikdo nic neříkal. Zkontrolujem to tam. Kvůli Kristi jako ty? Ne. Nastup si. Thank you.
Tome. Franku, posílá mě Don. To jsem si domyslel. Mrzí mě, že si to zrovna ty, Tome. Chceš mu něco vzkázat? Přál bych si, kdyby se to vyvrbilo jinak, ale Morello mě nakonec dostal. V pořádku, můžete vylézt. Morello mi nabídl prostý obchod. Donovy účetní knihy za naše životy. A letenky pryč odtud. Už si ty knihy předal? Nejsem pitomec, Tome. Jsou v bezpečí. Morello čekal na tohle. Tohle je klíč od schránky v Grand Imperial Bank v centru. Slíbil jsem Morellovi, že mu ho dám, až bude letadlo připravené k odletu. Před odletem si ho měli vyzvednout jeho lidi. O ty jsem se postaral. Pošli do letadla. No tak máš, Elis. Nastupte si. Franku, musíš letět s námi. Teď to nejde, zlato. Jen se běžte připoutat. Máme tu ještě s Tomem nějaké důležité jednání. Ale Franku... Nastupte si, Marš. Kvůli Elis. Kvůli mě. Nastupte, sakra, do toho letadla. Už ti zaplatili? Jo. Teď máš výplatu dvojitou. Doprav dámy kamkoliv si řeknou. Ano, pane. Děkuju ti, Tome. Pane bože, Franku. Proč jsi od nás nenechal pomoct? Asi už jsem z toho chtěl ven. Tak nebo tak. Jsem unavený. Z věčního lhaní svojí ženě. Z věčního kontrolování auta před každou nedělní výškou. Z věčního čekání na den, kdy mi Don provrtá čelo. Zatraceně, Franku. Tu máte bezpečnostní schránky. Kolegy opatroníš, pane. Díky. Jak dlouho to ještě potrvá? Dneska je krásně, co? Aha. Doufám, že se držíte dál od problémů. Potřebuju přístup k bezpečnostní schránce. Na Franka Coletyho. Ach ano, pan... Angelo? Jo. Pan Coletti se zmiňoval, že možná přijdete. A že vás máme pustit. Prosím, pojďte za mnou. Knihy jsem našel,
a všechny stopy po sobě zamet. Salieri se na nic neptal. No, Frankovi mluvil naposled na jeho pohřbu. Pak už nikdy. Moji hoši jsou z tebe nervózní, Marku. Jen jsme se Sergiem přišli vyjádřit úctu, to je celý. Franka jsem znal dlouho. Skoro tak jako tebe. Dobrý chlap. Chytrej. Věrnej. Věrnej svojí ženě. A taky věrnej svojí dceři. Zaslouží si uctit Eniel. Možná. Ale já teď musím koukat na náhrobek se jménem jeho dcerky. Je to mizerie.